Ahojte, moje jméno je Edita Bízová a vítám vás u dalšího videa. V tomhle videu bych vám chtěla ukázat, jak jsem retušovala vaše fotky. V tomhle videu se podíváme na vaše fotky, protože nedávno jsem ve svých facebookových skupinách, ve kterých byste mimochodem měli všichni být, protože v mý facebookové skupině pro fotografie /editbefotoeducation dávám spoustu věcí a typu pro fotografie a sdílím tam všechny svoje akce. Sdílím tam svoji akci pro separaci frekvencí, sdílím tam plánovaný akce naživo i offline. A vy máte možnost tam se mnou komunikovat, sdílet tam svoje práce, dostat na ně zpětnou vazbu, takže určitě se do téhle facebookové skupiny přidejte. A já jsem v téhle facebookové skupině nedávno uveřejnila výzvu, aby mi lidi posílali svoje neupravené fotky a já jsem z nich několik vybrala a upravila je. Takže pojďme se mrknout na to, které fotky to jsou a jak jsem je upravila do jejich finální podoby. A samozřejmě nezapomeňte zmáčknout to tlačítko s tím palcem nahoru, protože to pomůže YouTube, aby doporučoval moje videa dalším nadšencům jako jste vy. První fotka, kterou jsem upravila, byla od Ireny Říhové a jde o tohohle tigříka, takže já jsem fotku nejdřív vzala do Lightroomu, kde jsem použila jeden ze svých nových presetů, který vypadají takhle, a vybrala jsem, tuším, tenhle ten. Potom jsem fotku vzala do Photoshopu, kde jsem ji ořízla do formátu 4x5. Použila jsem retušovací štětec, abych odstranila nějaké nedokonalosti tady, které mě rušily na fotce. Potom jsem zapracovala na očích. Použila jsem světla stíny. Potom jsem si trošku přidala kontrast pomocí černobílých masek. A pak už jsem jenom přitahovala pozornost a nakonec výsledná fotka vypadá takhle. Druhá fotka, kterou jsem si vybrala k úpravě, byla od Pavla Míčka. Vypadá takhle. Takhle vypadal originál a já jsem ji upravila do téhle podoby. Ta fotka nepotřebovala moc, ale na mě působila jako, že vypadá úplně suprově retro a proto jsem se snažila jít do těchhle z těch retro tónů. Přidala jsem svůj podpisový výtvarný efekt, který učím na svých online workshopech. Zostřila jsem a upravila jsem oči, pak jsem použila další vyvážení barev, pak jsem udělala zesvětlení a stmavení, jen tak jako lehce, separaci frekvencí, pak jsem si hrála s barvama, kde jsem použila křivky, vyvážení barev a tak, a pojmenovala jsem si ten preset u sebe. Pak jsem použila znova křivky, abych docílila většího kontrastu. A nakonec jsem použila svůj oblíbený plugin do Photoshopu, který se jmenuje Exposure Software a ve kterém mám svůj vlastní preset, který používám. Takže tohle to byl můj postup pro tuhle fotku, kterou jsem proměnila z téhle podoby do téhle podoby. Poslední fotka, kterou jsem se rozhodla upravit, je tahle od Karla, kterého najdete jako Kort Foto. Udělala jsem na ní několik změn. Mně se tahle fotka strašně líbí tím, že má prostě takovou pózu, je taková tajemná, takže jsem se to snažila pak vyzdvihnout v postprodukci. Samozřejmě použila jsem jeden ze svých presetů, pokračovala jsem ve Photoshopu, kde jsem pak udělala hromadu křivek. Můžete se podívat, že je fakt hromada. Používala jsem u nich různý způsoby maskování při kombinaci kanálů. Když jsem udělala křivky a protože jsem v nich použila spoustu, tak jsem musela pak použít desaturaci žluté a trošku vyvážit červenou, aby neměla tak červený obličej. Pokračovala jsem vyvážením barev, pak jsem si zase přidala další křivky. Použila jsem fotografické filtry, které se najdou tady. Pak jsem použila úpravu očí, abych je trošku zostřila a zesvětlila. Potom jsem si pohrála se zesvětlením stmavením, kde jsem jí vyrýsovala kontury obličeje. Můžete vidět, že je poměrně výrazný. Použila separaci frekvencí, abych ji trošku zjemnila kůži a vyřešila přechody, aby neměla takový zelený zbytek těla a červený obličej. Potom jsem vyretušovala tyhle ty drobky na podlaze a nakonec jsem přidávala postupně vinětaci, kterou jsem dělala ručně podle toho, jak se mi to zdálo, aby to fungovalo na té fotce. A nakonec jsem přidala další křivky a úplně nakonec jsem fotku vzala zase do Exposure Software a udělala jsem tentokrát dvě varianty, protože ke mně hodně mluvila jak černobílá, tak barevná. Barevná varianta vypadá takhle, a taková nádherně žlutá, kterou můžete vidět na spoustě mých fotek. Černobílou variantu jsem udělala taky a to je tahle a to je podle mě úplně naprosto boží. Dejte mi vědět, která se vám líbí nejvíc.
Pokud byste chtěli další zaměřený na úpravu fotek, neváhejte mi dát vědět do komentářů a stejně dejte mi vědět do komentářů, i která úprava se vám líbila nejvíc. Krom toho, že jsem tyhle fotky upravila ve Photoshopu, tak jsem je upravila i v Lightroomu a na míru jsem vytvořila několik nových presetů do Lightroomu, které jsou zaměřený speciálně na fotky venku. Takže tyhle presety najdete u mě na webu, odkaz je dole v popisu pod videem a určitě na ně mrkněte, protože je tam hromada presetů zaměřených na focení venku. Použila jsem je pro focení v šeříkách, použila jsem je pro focení na Malorce, pro focení v Římě. Takže všechny tyhle presety tam najdete a já věřím, že vám hodně ulehčí práci.